Třeba jak Vojta dal backflipa. Jo? Ale já už točím. Smola. Ne. Ale... Dobrý den. Já jsem Ben Valenta. A jezdím na kole značky Dartmoor. Změna oproti předminulému roku, kdy byl ještě Team Rider Merinu. Jo. Ano. Přesedlal jsem na tohle koně, protože na Martinovi se jezdil blbě. Protože Martin byl hrozně papírový. Tohle vůbec papírový není. To mám tak krumáčkový. A je mi 16 let. A tady ten kameraman se jmenuje Smola a je to pěkný čurák a nesnáším ho. A my proto tebe milujeme. Jo. Natočíme si ještě cestu, jak jdeme do Zbraslav. Teď jak fotí, dokumentuje. No. Tady to je moje kolo, pěkně hnusný. To je jeho kolo. To už je o něco hezčí. Ježiš, já vodám.